Dámy a pánové, vítám vás u další epizody ke hře XCOM 2 War of the Chosen. Nebudu to zdržovat, hned se pustíme do hry s tím, že vám jenom ukážu, teda je to spíš pro Michala, protože měl požadavek, ať mu udělám jeho vlastního odstřelovače. Jako kovboj, hele, nemám tady zatím moc úprav, tak jsem ti dal doutníček, klobouček, stylový brejličky. Když tak si řekni, jestli to chceš ještě nějak upravit, ale zatím tady nemáme moc možností, co se týká zbroje a takhle, takže zatím bych to třeba nechal, ale řekni si sám. Nicméně, my se hned pustíme do bojového střediska, probíhá nám výzkum a stavba. Oh, co pak to máme? Speciální síly? Prozkoumat. Tak a musíme navázat na to nové Mexiko. Takže jo, průzkum. Budeme mít vyzkoumanýho důstojníka adventů. Central, Commander. Yes, I find the process to be far less disconcerting when the subject has already expired. The results, however, it's best you see for yourself. My autopsy of the Advent Captain has confirmed the existence of an implant, similar in design to the unit I extracted from the Commander. But there are differences. What kind of differences? The data you see is being pulled directly from this Advent Captain's implant. The sequence here is essentially you, Commander. Or at least the tactical information they were processing through your mind. As you can see, the data is nearly identical. They were using you against us. Yes, however, the Advent data shows signs of decay. Removing the Commander from their network has likely caused significant damage. Network? Yes. What we're seeing here is a psionic network. These implants are capable of receiving and transmitting information, a great deal of information, somehow encoded in a stream of psionic energy. My working theory? Advent uses this network to augment the tactical readiness of its troops, as well as disseminate orders from its central command. Observe. Even in the subject's diminished condition, the implant continues to have an effect. A truly astonishing achievement. Or a weakness. Potentially. But I need direct access to their network to know for sure. I'm guessing that won't be easy. We'd need an active link. And that would mean hacking a live Advent officer. Like I said, not easy. Still, it's the best lead we've got. Your call, Commander. Takže jo, pokud jsem tomu rozuměl dobře, takže máme chytit důstojníka adventu a hacknout mu palici. OK. Commander, I've updated our current objectives based on the most recent findings. Jasně. The Advent Captain seems to provide a means of stabilizing. Dobře, koukneme ještě do inženýr. Jo, počkej. Jsem chtěl rovnou přidat nějaký výzkum. Magnetické zbraně, ty vole, to by se nám ale hodně hodilo. 7 dní. Nevím, co pro nás bude úplně nejlepší, ale možná toho kněze, je to 5 dní, i tak to je dlouho, ale to nějak zmákneme. Even in death, their remains still radiate with powerful after images of Cyan. OK, takže to nám probíhá. Mrkneme ještě na inženýrství. Co tady máme? Zbroje, zbraně nemůžeme žádný, lékárnička, granáty. Hele, to nic asi teď nepotřebujeme úplně. Dobrá. Tak, speciální síly jedeme. Tak, výzkum hotov. Můžete si přečíst o kněžím.
automaticky aktivuje na pokraji smrti. Hele, to vypadá celkem dobře. Inspirované experimentální zbraně. Super, tak to je to, co potřebujeme. Paráda. Commander. Tělo kněze a 50 zásob. OK, s tím něco udělat asi budeme moct. Tak, poslední den na vyčištění dílny. Teda, jo, jak jsem říkal. Tak mrknem na to a co já bych tady chtěl? Já bych tady hrozně chtěl ošetřovnu. Ta stojí 115 zásob. OK. Hele, to zvládnem. 115 zásob to mít budeme. Nebo to seženeme. Takhle jsem to chtěl říct. Tak, tady to tak asi nedokončíme. OK, oba se povýšili. We finally got a lead on where the Chosen have been holding our soldier captive. It's time we dobře, get takže se pustíme do mise za záchranou Moxe. A toho týpka určitě chceme. Tříčlenná mise. Máme tady dva snipery, což já úplně nechci. Vememe Michala. A tady bych hrozně rád Rangera. A nebo hele, já přemýšlím, co bude lepší. Sice je unavený, ale on je fakt borec, své voda. Hele, mohlo by být. Michalovi jsem rozšířil zásobník o jeden náboj, takže nebude pálit 3, ale 4, tak se to snad vyplatí. Takže jo, začne misi. Záchraň operativce, jasně, chápu. Trošku blbý je, že jdeme zase jenom ve třech. To je to úplně na druhé straně základny. To nás taky nemohli vysadit z druhé strany. Dobrá, hele, já si to rovnou uložím, protože proč ne? A to je, myslím, pátá mise. Takže jo. Jo, vidíš, máš 4 náboje, takže úplně pecka. Jo, držte se dál, ale ono to úplně jako asi nepůjde. Další věž. Ty vole, blbý je, že my asi přes ně budeme muset projít. Nevím, jestli tady někudy by to bylo lepší. Nicméně, máme čas, můžeme to učihnout. Nenabíhá nám časomíra. Tak kdyby nebyla věž, tak tady bychom mohli proklouznout, teda jestli se dá ten plot proskočit, nebo jakým způsobem to funguje. Jasně. Protože jak nám radí, tak je fajn vyhnout se těm věžím, což bych určitě chtěl. Tak, dej si overwatch. Je trošku škoda, že tady nemáme něco jako tlumiče nebo tak něco. Ale asi se nedá nic dělat. Tady se bude dát slíz. Dobře, já ho přesunu až tady. Roger that.
A našeho snajpera bych nechal nahoře. Ať má pěkný výhled. Tohle tady to vypadá, že ta věž tady není. Což vypadá celkem fajné. Co znamená ten křížek u něj? Hele, nevím. Nicméně, já s ním slezu tady v těch místech, protože tady si myslím, že bude krytej. Jo, plný kryt. Nice. Jako řekl bych, že se pokusím o stealth misi, jo, ale všichni víme, jak mě takový stealth mise jdou. A fajn, on se otáčí a jde dopryč. Dobrá. To znamená, že my bychom se mohli dostat tady dovnitř. Hele, ty tam doběhneš. Nedoběhneš. Já bych ho celkem rád dostal na věž. Jak to tady vypadá? Hele, jo, pošlem ho tady. Zatím dobrý. Zatím o nás neví. Jo, dobrý. Ten plot se dá proskočit. Fajn. Tak, Michala máme na věži. Což je hodně good. Ono stejně. Časem narazíme na nepřítele, takže... Ale čím později, s tím si myslím, že líp. Ty vole, zatím musím říct, že postup v klidu. Kde to je? Ty vole, to je ještě štreka. Dobrý. Já ho zkusím ještě posunout. Jasný, ale neví o nás. Tak, Michala posuneme taky dál. Jasně, ten se vrací. Ale furt jsme mimo jeho range. Tak, ten je tamhle a tady budeme potřebovat jít do budovy. A já ho přesunu ještě kousek. Budeme posouvat o ty dva pointy, ať se někam dostanem. Dobré. Tak a tohle to už je ta budova, že jo? Jo, jo, jo. Dobře. Doufám, že vevnitř nikdo nebude. Vypadá to celkem dobře. Tak, a s Michalem, kdybych se dostal nějak nahoru, bylo by to dobrý. Takže jo, dáme Overwatch radši. Dobré. Ty se dostaneš nějak na střechu. Jo, až tady je žebřík a to je hodně nebezpečně blízko. A nebo tady. Got it, moving.
No takhle, ono by to určitě šlo, že bychom odpálili zeď a prošli zdí, ale to na nás přiláká všechnu hlídku. Už jsme tady, takže já si to zase sejfnu. Nebudem to řešit. Tak, uloženo máme. A co mi tady? Hele, technika bych určitě poslal hackovat. Si myslím, že by asi fungovalo nejlíp. Snipera. Hele, když tě pošlu... Přemýšlím, co bude nejlepší, já tě ale asi tady nechám hlídkovat. A tebe... Tady se pohybuje ten voják, takže ty půjdeš třeba tady. A dáš si Overwatch. 100%, ty vole, Je to lákavý, ale... Hele, hackni to. Bez spuštění bezpečnostního protokolu. Hele, nám asi bude stačit, když to nespustí alarm. Nice. Dobré. Jestli to chápu dobře, tak se nespustil alarm. A vypadá to, že to chápu dobře. Dobrá, dobrá. Mimozemská aktivita. Jo, ten se jenom přesouval, takže v cajku. Technik. Ty ho musíš sebrat, jasně. Proč? Jo, dobrý, dobrý, už to jde. On mě viděl? Jak jako? Hele, ty se skryj tady. A přemýšlím, kde máme extract point. My bychom se mohli extrahovat někde tady, ne? Jestli to půjde. Půjde. Což mě napadá, že my, když teď už o nás ví... Tak bychom mohli udělat si cestu tady tudy. A prostě odsud vypadnem. Kolik máme šanci? 77%. Jo. Přesunu. Dej si, kolik máš teď? 82, hele, zkusím. Nice. Hostile terminate. Tak, je povýšen. Jako ta schopnost si udělat prostě cestu, kudy je potřeba, se mi zdá úplně best. Protože vlastně... Můžeme zmizet. A dá se říct, že až do poslední chvíle se to dá nazývat stealth akcí. Tím, že máme nějaký achievement. Dobrý. Kdyby nás tady ten neviděl, tyjo, tak jsme to udělali fakt úplně bezchybně. Takhle, ať jste tam všichni. That all of us could share in the elder's love. Paráda. Ty vole, jako nečekal jsem, že v XCOMu se dá udělat stealth akce.
Dobře, nebyla to stoprocentní, ale myslím si, že svůj účel to splnilo. Nice, povýšený. Ukaž, co tady máš. Skrytí. Jednou za misi můžeš okamžitě přejít do skrytí, což je fajn. Po běhu můžeš stále provést akci. Ty vole, no. To jsou jako fakt rozhodnutí, které jsou úplně brutální, protože třeba, když bychom přeběhli a mohli i tak. To by, vlastně to máme potom jakoby tři pointy. Ale jo, do toho půjdu. To se mi zdá docela good. I'm glad to return to your service, Commander. I will not forget what you and your soldiers have done for me. Jo, to jsme rádi, Moxy. Jasně? Jo, takže to si myslím, že jsme zvládli celkem solidně. Tak, máme tady kasárny. Památník, to mě moc nezajímá. A máme tady dva na povýšení, takže rovnou povýšíme, ať víme, co z nich je. Granátník, super. A co bude z tebe? Specialista, nice. Tak to bychom měli. Co my teď uděláme ještě? My můžeme se kouknout na mapku, posunout jeden den. Ukaž, co tady je. Hele, tam já asi zatím nechci. They may look like Advent, but they sure don't act like it. Now that we've established contact, we can scan at this location to gain additional support for our cause. You knew okay. Them as they were, the soldiers of Advent. Now they are free to choose. If you stay your course, Commander, they will stand with you until the end. Mm-hmm. Commander, I believe it is time that we meet. Jasně, nový mise utajení. First of the freed Advent. Všechny znalosti získané vyvoleným jsou sníženy o 33%. Wow, tak to si myslím, že je hodně luxus. O čtvrtinu rychleji postavíme zařízení. Oh. Ty vole, tak to zní ale úplně super. Máme zásoby. Hele, já chci ty speciální slitiny. Protože tam je jeden den a my když to šoupneme o den, tak se nám dostaví kruh odboje. Commander, we have a mission available that's reliant on time sensitive information. We can always finish our scans later, but failing to take on this mission. Dobrá, tak na to se taky podívám, ale já chci dodělat jako tohleto kruh odboje, prohlédnout zařízení. The factions you have contacted are well equipped to track down the Chosen. Their knowledge will be invaluable in helping XCOM vyžaduje to inženýra. Eliminate these threats. Dobrá, máme inženýra. Mise v utajení, ukaž to. Jasně, chápu. OK. But there are also risks involved. Získání informací, získání zásob, hrdina frakce. Hele, to mi zní docela dobře. Tam bychom potřebovali i seržanta. Vylepšené brokovnice. Wow. Takže jo. My tady máme vědce. Vojáka, co tam bylo? Jo, jakýkoliv vojáka. Takže dáme třeba nějakýho nováčka. A tady ten nemůže být zraněn. Hele, když bychom tam poslali. Sniperů máme Hafec. A nebo granátníka, že bychom... Ne, pošleme nováčka, prostě ono je fajn, že na tady těch misích se nám aspoň vycvičej na ten první... Na ten první bod, že se určí jakoby jejich specializace. Dobře, tak to bychom měli.
a prázdný políčko a tady bych chtěl ošetřovnu postavit. A na to potřebujeme zásoby. Takže jo, ale zásoby jsme zvedli na 97, takže ještě dobereme nějaký zásoby a budeme moct stavět ošetřovnu. Tak, odstřelovače, nice. Můžeme navázat kontakt, anebo kde máme nějaký zásoby, bojiště, zásoby, to je taky jeden den. No, to jsme promárnili, no, ale jako čekal jsem, že to chvilku vydrží. Nicméně, máme zásoby. Tak, postav zařízení a dáme ošetřovnu. Ať se nám týci můžou prostě rychlejc dávat dokupy. Super. Ještě mrkneme na partizánské taktiky. Zvýšení velikosti o jednu. My už to jednou zvýšeno máme. A mrkneme ještě do těch kasáren, co tady máme. Tady to je strašně moc, no. Tak, odstřelováč a my ho můžeme povýšit přímo ještě hned na další. Zpětná palba nebo týmová hlídka. Já si tady v tom případě dám týmovou hlídku. Zpětnou palbu už jednou máme. Tak, ať ty schopnosti trošku vyzkoušíme jakoby všechny, co nám potom bude vyhovovat. Nicméně, já to tady pro dnešek zapíchnu, myslím si, že za náma je jedna dost úspěšná mise, bez ztráty a skoro ve steltu. Ošetřovna se nám staví, bude za 11 dnů a v příští epizodě se pokusím navázat kontakt s tím novým Mexikem. Nemůžu slíbit, protože všichni víme, že já si něco naplánuju a pak udělám úplně něco jiného, ale tak to prostě už bývá. Takže jo, já vám děkuju moc za shlédnutí. Pokud nemáte, dejte odběr, případně like, ať vidím, že se vám epizody líbí a mám nutkání točit další. Takže jo, super, díky a mějte se, čus.